Vítám vás u 12. dílu z Beyond Reality. Dneska, jak jsem říkal minule, se podíváme do těch dungeonů. Jídlo mám, všechno mám, tak už se tam můžeme být. Jo, všechno nemám. Chtěl bych si vzít uhlí. No. Myslím, že 8 kusků mi bude 12 kusků. 10 kusků mi bude stačit. No tak 11. A vydám se do toho dungeonu tam dole. Do toho nejbližšího. Ale musím se dávat pozor zase na toho Kolosuse, nebo Kolosus, na toho bose. Protože zatím asi nemám dost dobrý krumpáč, aby ho porazil, ani výbavu. Protože se nestihnu dostat k jeho zádům předtím, než se otočí a nemůžu vykopat ty bloky. Dokonce poraží tím, že se vykopou všechny ty naprsklé modře bloky a potom bude poražený. Co tam tamhle zatím, který je jenom 400. Bug do hlíny, zajímavý. Hezká čipka, ovečko. Kde pak si k ní přišla? Kde ty si ji koupila? Nebo ne? Nebo si ji někde ukradla? To je jedno. Jo, o čem to zase mluvím? Taky nevíte. Dungeon 300 metrů. Já bych si měl malý udělat lodičku, bude přes tu řeku plavu už po několikátý. Bo budu plavat. Já bych si mohl sbírat nějaké kytičky, abych měl více těch. Jde už spát? Ono už jde spát, zajímavý. Nějak to natáčím poprvé za celou dobu, natáčím dvě videa hned za sebou. Ne s pauzou na editaci. Takže to bude švanda! Jsem pořád trošku rozčílený z toho, jak se minule hodně zkomplikovala výroba dřevěných trubek. Některé potřebují robot, což bylo v minulé verzi v pohodě. Postačilo pro extraktorem a rada hotovo. A tady na to budu asi muset jít do branch mainu, kde budu... Já zase mluvím potichu. Do branch mainu, kde budu těžit na úrovni 11. Za prvé budu moct nalézt nějaké diamanty, které budu potřebovat. Za druhé... Ten sulfur se nachází většinou u lávy. Takže to je taky dobrý způsob, jak hledat sulfura diamanty zároveň. Ale co si udělám nejdřív? Šipy portál nebo... Ne, nejdřív asi budu... Myslím, že nemám zatím dostatek dungeon, žádný portál do světa, kde jsou dungeon, nepotřebuju. Ale napít bych se potřeboval. A jich měl dostatek jídla. Tak 7. Jo, tohle je hodně velký. To je hodně velký dungeon. Jestli jeskyní tady má vlastní. Oh,
To je zase mela. Super. Se sakra furt berou. Tady byl nějaký skrytý spavner. Tak myslím, že vyberu pár čistek a půjdu odsud. Tohle se mi hodí, tohle se mi hodí, tohle se mi hodí. Když zemřeš. Máš nějakou urychlovací čip nebo co? Tady bude šepek na jednu. Takže mám krumpáč na to, abych mohl vykopávat spavnery, takže... Super. A tohle nepotřebuju. Diamant. Nezemřel.
to vám solidní nakládačku. Ty bláho, ty bláho, ty bláho, nem pryč. To bylo někde tudy má. Tudy má. Tudy má. Tudy má. Tudy má. Jo, jsem zpátky, jupi. A honem pryč. Musím si vzít více pochodní. Ty bláho, to mi tam hezky dali na zadek. Mám diamant, výborně. Nějaké ty vzácné věci. Ježiši, to bylo, to byl nářez. Ale máme diamant! No, přišel jsem o spoustu hodně dobrého lootu v čistkách. Což je celkem škoda. Hodně velká škoda, prostě ten hud byl vážně superovej. Já mám nějaké prášky, slitiny a tak dále a... Tak dost, vykraftím si teďka něco, co mi... Bude stát sice ten jeden diamant, ale budu mít větší inventář. To si mi bude o dost více hodit. Teď si dám další dungeon, bečko. A tady půjdu hned, co teďka přijdu domů. Ukotím si věci, vemu si více pochodní a půjdu tam. Začalo pršet, výborně. Mal bych si další stišit. To je pořád moc. 10%. Jo, to je tak. Že to nevadí. To je tak akorát hlasitost. Ještě, že mám to má na brnění, já už bych měl zničený několik mečů, několikrát brnění a také se o to nemusím moc starat. Jediné, co mě zajímá, mohlo by si teprve vypnout to vidění, kde se spavnují mobové, nepřátelé, protože enemy, protože to trošku možná i laguje. Tohle nepoznám, protože se mi to laguje tak či tak, vy to moc nevidíte. Kouzlo editace. A... O, je to super. Tačím se hezkých 15 minut. Jedna výprava do dungeonu. Jeden krátký loot chest. A máme diamant. Bych tak měl 4. Už více enderperel. Creeper. Já chtěl ten power, tak nic. Tamhle je ten golem, že jo? Tady má já nechci. Tady má já nechci. Ano, tam je ten golem. On je probuzený. Ne, pořád leží. Musíme to nebo se kouká na mě? Zdá se mi to jenom. Je furt točený do stejný... záběr. Na stejnou stranu. A jak se koukám na čas, jak si vykraftím, uklidím inventář, vykraftím si ten superový, item. A... bude to fajn.
tady je loot. Tohle, tohle. Tohle je taky loot. Hodně dobrý loot. Tohle. Aha, no to je zase malý. Nějaká divná věc. Odsud. No to je světní měcín, brass, electrical. Tohle ani nevím, co je za osel. Redstone alloy spectre iron. Dobrý. Hodně dobrý. To tam mám dost, tak si uděláme golden bag. 4 vlny to chce, vlny. Mám vlny. Ale mám nůžky. To má ještě mana. A kolem mě je spoustu oveček, tak jdeme dělat pár oveček. Ostříhat. Jim to nevadí. A mě... A pro mě je to výhodný. Ani si neničím nůžky. Díky tomu, že jsou z toho mana steel, tak to bere manu. A ne v durabilitu toho nástroje. Tady ty mají taky durabilitu, jak jde vidět vlevo dole. Na obrazovce. Tady se ukazuje durabilita věcí, které mám v ruce a nasazený na sobě. Jak jde vidět, tak ne. Aha. Samopr. Ještě si vykraftíme teda jednu věc. Chce zase strašně moc bronzu. Ještě, ale jo, budu to potřebovat. Teďka tohle. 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 Co na to potřebuju? Kompresor. Piston. Takže raz, dva, tři. Čtyři. Raz, dva, tři. Takhle. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva. Raz, dva. Raz, dva, tři. Tak. Tak, tak, tak. Takhle, takhle. Takhle ocel. Tady bude tohle. Ne. Tak tohle. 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 Zase ty prťavý trubky. Takhle. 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 A mám steam kompresor. Doufám, že už je... pára funguje. Ale... Byl to výstup. Dámy a pánové, já se splet. Byl to výstup, protože... Tohle strany nepracuje, je to plné páry. Tak to udělám tam. Točím. Pára hned ubývá. Jo. Tak už to funguje. To jsou krásné zvuky, co myslíte? Skoro mě přes ně nejde slyšet. To je šílený. A myslím, že nefunguje ani když udělám tohle. Tak ono to funguje. Ne, nefunguje, jenom se to stoplo.
Chýba nám pára. Tyto páry. Nebo lepší trubky na páru. Jo. Jsem zapomněl udělat tuhle tu maličkost. Tak to budu hold muset vykopat. Jau. Rozhevená trubka plná páry. Ale jsem zapomněl dát takhle tu dírku. Proto si to zaseklo. Tak, výborně. Já jsem koprsil, že už můžu dělat bloky nějakých kovů. Takhle to myslím bylo. Takhle, takhle. Takhle, takhle, takhle. Takhle, takhle. A máme pytlík! Kopy! Teďka už tam můžu dělat tohle. Protože už tam nic jiného potřebuji budu. Vypatří nějaké ty speciální věci, které jsem získal. A nevím na co jsou. Tohle ne. To mi vypadne z pytlíku. Neběžný. Peníze a... prostě pasika. Peníze a emerald. Že já nechci emerald, chci něco jiného. Gasoid oil, ten se hodí. Ten si nám tady do výrobku, tohle taky. Tohle do jídla. Patří sem, iridium shardy, ty se hodí. Nějaké ty. Z té blbosti. To si myslím, že to bude akční, ale je to trošku kraftící. Mám takový pocit. Tady krásně běží ten stroj. Zvuky mám zaplý a ne, neslyším ho, super. A jakož mi najdu trošku delší, tak tady ten by mohl být možná trošku kratší. Co s tím má? Tak se ho nechá naplnit. Stejně je to prostě super animace. Tak a nasazeno, výborně. Tak jo, připravím si pochodně. Dokrátím domů. Více uhlí. To jak jsem tam myslel mě styku. Ne, jenom 12. Jeden fail za druhým. Jeden fail za druhým, dámy a pánové. No tak nic, tak máme první stroje. A už to dělá zase známý hluky. Že by jsem vycraftil první rubber dneska. Bo. 5 rubru a když ho potřebuji 6, tak... se vyspade, by ty solární... by ty solárka fungovala. Pardon, teďka jsem si bouchl do mikráku. Máme první rubr. Tupy. Já jdu trošku dál. A těším se vás do dalšího dílu, kde já se budu těšit v Minchmine, abych získal nějaký sulfur a diamanty. Jo, takže opříště. Ahoj.